Premiér Andrej Babiš navštívil Varšavu. On a 8 českých ministrů tady budou jednat se svými protějšky o evropských tématech a vzájemné spolupráci. Je to už tradice, byly to 6. česko-polské konzultace. No a bylo to velice užitečné, protože my samozřejmě Polsko je náš strategický partner a máme plno konkrétních témat. My samozřejmě jsme hlavně řešili Evropskou unii, to znamená, jak bude vypadat příště Evropská komise, portfolio Polska, naše, jak to vypadá. Probírali jsme těch témata, samozřejmě klimat, životní prostředí, migrace, evropský rozpočet a samozřejmě hlavně naše lidi zajímá to rozšíření těžby toho dolu Turów, kde teda jsme dostali příslib od polské strany, že nám vlastně zpřístupní detaily toho jejich podnikatelského záměru, protože samozřejmě naši lidi se bojí z hlediska životního prostředí a podzemní vody, že by to mohlo mít negativní vliv. Tohle už je budova úřadu vlády Polské republiky. Tady se formou pracovního oběda uskuteční společné zasedání české a polské vlády. Tak někteří se viděli poprvé, samozřejmě občas dochází k nějakým konfliktům, hlavně v tom zemědělství nebo v těch dovozech masa a tyhle věcech, ale já myslím, že pan ministr Toman i s jeho protějškem si to řekli. Nebylo to nic formálního, jsme normálně otevřeně mluvili. Oni chápou naše obavy, co se týká Moravskoslezského kraje, takže chtějí kopírovat ten náš model kotlíkových dotací, protože samozřejmě to životní prostředí nedá se, že to nemá hranice. Takže to jsou takové ty nejcitlivější téma, no a potom samozřejmě rozšíření toho dolu. Tak v tomhle směru jsme si řekli, jak postupovat, ty vztahy jsou velice intenzivní a Polsko je úspěšné, my jsme úspěšní, každý v něčem, tak ta vzájemná výměna informací je velice důležitá.